Dobrý večer, přátelé. Vítám vás u 5. unboxingu pivního. Tentokrát s menším zpožděním, díky tomu, že došlo zřejmě ke změně dodavatele. To znamená, tentokrát je to Česká pošta. Takže samozřejmě pozor, sklo, křehké neklopy. Doufám, že Česká pošta si to přečetla a doufám, že nedošlo k poškození žádného kousku z této 5. pivní zásilky. Opět, jako každý měsíc, tady máme drobné artefakty. Tentokrát je to trochu větší artefakt, ano. Je to v mém autoparku nový vůz Citroën C4. Jak víte, já jsem dlouhodobě vyznavačem této francouzské značky a proto jsem udělal lehký upgrade v mém autoparku, ale o tom když tak příště. Nyní se zabýváme, jako vždy, ostře chmelenými pivy. Takže pojďme rozbalovat, ať to neprotahujeme. Koukám, kvůli České poště jsme to zřejmě zabalili trochu víc. Já budu muset vynaložit trošku více úsilí a to vypadá na pořezání dneska. Tak snad se to podaří. Tak, krásně. A jdeme na to. Velice se těšíme, protože samozřejmě Vánoce byly dlouhé a došlo víceméně k úplné spotřebě všech pivních zásob, proto už jsme netrpělivě čekali, co nám přinese lednová zásilka. Opět tady máme povídání, rádi si ho přečteme, samozřejmě vám dopíšu všechny specifikace těchto piv, ale nás teď vidíte, že ano, došlo možná ke zlevnění dodavatele, ale samozřejmě je potom nutné piva více ochránit, takže došlo ano k dvojitému obalení. No a my začneme hned tak, jak nám to přijde pod ruku. Takže první v roce 2017 je Miláček Kory. Světlé svrchně kvašené pivo, ležák nefiltrovaný, Antošův pivovar, ano, z minulé zvárky musím říct, velice dobrá IPA. Musím říct, že já opravdu s tímto pivovarem nemám žádný problém a jejich piva si velice užívám. Takže těšíme se na tuto světle svrchně kvašenou. Nevíme, ve slaném 5.0, ležák nefiltrovaný, co jiného by to bylo, že? Standardní barák ve slaném. Budeme se těšit. Klasická, ano, ležákovská barva. Výborně, jdeme dál. Krušnohor, vánoční ležák a zřejmě ještě nějaký zbytky zásob, takže vánoční ležák 13, Krušnohor, tak to si myslím, že taky Krušnohor dělá výborná piva, takže neviděl bych v této zásilce vůbec žádný problém zatím. Ale samozřejmě těšíme se na nějaké americké chmely. Blond IPA, India Pale Ale, Raven, ano, musím říct, zrovna před
rozbalením tady té zásilky jsem pil z pivovaru Raven. Co pak to bylo? Ano, tady vidíte ještě vánoční stromek, ještě jsme nestihli vše zlikvidovat a hlavně je velice krásný, takže prosím. Ano, to byl Lay to Waste Double IPA, výborný kousek musím říct, velice dobré pivo. Ale pokračujeme dál, to byl jenom takový krátký předěl, ale tohle je nádhera. Akciový pivovar Letiny, srchně kvašené pivo, pšeničný ležák 4,5, tak to je první kousek z pivovaru, který neznám. Letiny, ano, vidíme, že rok 2017 začíná taky nějakou zcela novou lahví a to se nám líbí, protože samozřejmě tyto už profláklé značky mají svoji kvalitu a my jsme za ně rádi, ale vždy rádi zjistíme něco nového a tak to jsme opět, ale tak to jsou nohy. Ano, marcipán, porter, no jo, dekadence, Crazy Klaus, tak to bude nějaký stautík, no jo, Crazy Clown, Žichovec, nebo Zichovec, tak to opravdu, o tomto jsem vůbec ještě neslyšel, takže těšíme se moc. A konečně taky nějaká 07. Světlý ležák. Tento měsíc převládají ležáky, zřejmě, aby jsme se trošku odlehčili po Vánocích. Světlý ležák Urban, podklášterní, pivovar Třebíč. První várka z Třebíče nebyla úplně ta, co bych očekával. Nebylo to úplně ono, ale já věřím, že ležák bude dostatečně reprezentativní. A co tu máme dále? Pivovar Albrecht, Secret Enima. No, podívejte, 22. Nestrať své hlavy hlavně. 22 IPA. Krásná etiketa. Tak to bude určitě výborná záležitost. Těšíme se, kolik máme, 2, 4, 6, ještě jeden kousek by se tam měl někde skrývat. Ano, ale pozor, ale to je velice malinká lahev. Ano. Baltic Porter, Mazák, pivovar, no tak to jsou krásný kousky. Do roku 2017 vstupujeme s těmito nádhernými kusy. No, tak to vypadá na velkého ostrostřelce. Zřejmě nějaký kormidelník na moři, takže to se asi budeme houpat. Tak to je nádherný, o tomto jsem taky ještě neslyšel, takže opět nádherná překvapení v roce 2017. Ano, vidíte, poslední rekapitulace a budu se s vámi těšit u zřejmě poslední 6. pivní zásilky příští měsíc. A hodnocení určitě bude zveřejněno posléze po kompletním uzavření všech zásilek. Díky moc a mějte se. Empty spaces and